Už je to zase tady. Jsou tady letní slevy na Vendy i Maki merch. Pokud zadáš na konci objednávky Ven Maki léto, získáš 10% slevu na celý nákup. Akce trvá jenom 2 týdny, tak si to nenech ujít. Ahoj, já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu. Opět jsem tady sama a mám tady simulátor, kdy vlastně sbíráme písek. Jo, je to divný. Sbíráme písek na to, aby jsme si mohli stavit náš pískový hrad. Je to v podstatě na stejné bázi, jako když jsem točila v zimě nějak. To byl simulátor, kdy jsem stavěla sněhulák, takže v podstatě tady zase stavíme písek, teda pískový hrad. Teďka jsem tady postavila jakoby druhou věž, musela jsem si to samozřejmě vyzkoušet, co a jak, že jo, co je tady novýho a tak. Takže tady krásně, zatím nevím, na co mi jsou tyhle ty, nevím, co to je, jo. Ani jako vzhledově, ani nic, prostě nevím, něco. Sbíráte tady samozřejmě písek, tady to zase dáváte dolů, dostáváte coiny, tak tady opět něco malýho postavíme, když to je roztomilý. A je tady nějaká loď, tady vím, že se odpočítává nějaký čas. Nevím na co, ještě jsem to nezažila, takže to bude taková premiéra s váma, takže nevím. Jinak můžete se všimnout, že tady mám ještě červenou houbu a modrou houbu, už jsem si vyzkoušela, co je která. Červená houba je speed. Máte na, nevím, na kolik sekund máte speed. A modrá je boost, jump boost. Musím říct, že ten speed se strašně mi platí. Ježišpada, co to tady je? Jezus, to je roztomilý, to je takovej krásný racek. Ten speed, teďka si to můžeme vyzkoušet, ten speed, jo, 8 sekund. Brutálně se to vyplatí a jump boost je úžasný. Jinak, prej tady můžou být teda i petové. A na to ještě teda musím přijít, jak se, kde se co kupujou, chápeme se. Oh můj bože, tak to je teďka hodně dobrý. No nic, jdem dál, protože co si budem, je toho málo. Takže ještě na to musím přijít, kde se to kupuje, jak se to kupuje a tak. Ale na to stopro přijdu, myslím si, že by musel jsi mi to vyšerat. Jo, takže tady dostáváte pety, divný, nevím co, ale jdem, jo, tady jsou petové, tak to se jdem podívat teda, kolik stojí, tady ještě, když mám ten boost, tak si to tady, nebo speed, tak si to tady hezky pozbírám, a kolik stojí. 50 téhle těch, jo, ty vogo, no tak to mi celkem asi bude trvat, než to nazbírám, tak aspoň víme teda, k čemu teda jsou, ale ještě prasátka jsou roztomilý, tak aspoň víme teda, k čemu jsou. Tady můžete i nahoru a sbírat zároveň i jako samotný coiny, což jako taky není špatný, protože asi někoho může bavit jenom fakt skákání a prostě třeba ty coiny dostávají mnohem víc, než takhle za to prodání. To určitě taky zkusíme, ale musíme narazit na ten... Sakra, vážně mi chybí jeden. Jasný, tak už víme, to je sopka. Jak se tady odpočítávalo, tak je tady zároveň sopka a zároveň i tyhle ty kanony, co tady jako rozbíjejí a tak. To není až tak špatný, jako je to, je to zase nějaká novinka a trošku nebezpečný to je. Tady je hodně písku a hlavně musím si vybrat tyhle ty destičky. Asi bych chtěla v tomhletom dílu si, ne, ano. Ještě tady jsem viděla jednu destičku, že bych chtěla nějakýho toho peta, už jich mám 21, není to až tak zlý. Zároveň si můžeme vlastně peta získat i tady z tohohleto, když vyskáčete nahoru, jako i menší parkour, jo. Neže by mi to dělalo problém, ale myslím si, že až to bude fakt jako vysoký, tak si myslím, že to budu skákat mega dlouho a zároveň furt budu padat. Že to můžeme získat i z týhletý čestky coiny, nebo tyhletý destičky na ty pety, což minule jsem jich dostala. Bohužel, teď už ne. Nevadí. Tím pádem mě zajímalo, kde se dá zvětšovat náš obsah baťovů. Ten bude určitě tady někde taky. Ale na ten jsem opravdu ještě nepřišla. Tady máme, hele, jump boost, tak zkusíme ty coiny, zároveň i tady tu destičku a tamhle tu destičku. Hele, coiniček po dvou, jasný. Ne, parchant, po dvou a zároveň teda i, to je jako celkem, nechci nic říkat, ale celkem taky dobrý, že jakoby po těch dvou dostáváte ty coiny. Ne, že by to bylo nějak jako extrémně uspokojící, jakože to fakt dostáváte, wow, hodně. Takže nevím, jestli se to zdá, se to vyplatí jenom to dělat, nebo radši jenom dělat tohleto. To asi jako záleží na člověku. Ale jdem se kouknout, jestli si teda nemůžu zvýšit
baťoch, což jako tady jsou jenom petové a kde jinde by to mohlo být? Možná asi jenom takhle v shopu, očividně ne, tady jsou jenom robuxy a tohle taky ne. Ok, tak na to se ještě musím, teda budu muset najít. Asi jsem slepá spíš. Tady jsou i teda nějaký portály za určitý počet rebitů, tak si tady můžete teda i pořídit, nevím, někam se asi očividně dostanete. Já si tady teda vezmu spíš speed a hezky si budu sbírat opět jenom náš písek, který je celkem důležitý. Přišla jsem na další vychytávku, dá se tady teleportovat za jakýmkoliv člověkem, či portálem, či petama. Ne! Parchant holka. A prostě už jsem skoro v polovině. Jako ono se to nestále, fakt to trvá, než to nazbíráte. Zároveň je prostě debilní, že vám to někdo může sebrat. Ale furt jsem nenašla na to, kde můžu pořídit ten lepší baťoch, protože těch 15, možná, nevím. To je dilema. Možná tím, jak se jakoby dostanu dál, jakože v tom stavění, tak možná tam se mi to pak někde otevře, nevím. Jediné, co ještě mě asi jako trošku tady trápí, to asi jsem si možná já zvykla, že jsem taková rozmazlená od těch simulátorů, že tady všichni mají vlastně to stejný, sbírají to, co vy, jakože myslím, že jiný ty písky, když vám někdo sebere, tak vlastně když on sebere, tak vám to taky sebere takhle, že to vlastně nemáte jenom pro sebe, což jako zase chápu, protože to by bylo pak strašně jednoduchý sbírání, co se týče tehle těch destiček, zároveň i toho písku. Ale mohlo by to být lepší, bylo by to lepší, samozřejmě, že by to bylo lepší. Já se tady teleportnu, to aspoň zkusíme. Ještě jsem to neskoušela, krása. Je to určitě rychlejší, že aspoň nemusíte se furt někam táhnout. Mám level 3. A jo, aha, čuť se na to, my se nemůžeme někam dostat. Tak se tam koukneme rovnou. Protože to je... Ještě dobrý. Oh, tak to bylo celkem dobrý. Tady ještě se nám teda neobjevila, ale máme na peta, tak pecka, jdem se tam hned partnout. Protože Maki chce peta, by to šlo líp, že jo? Uvidíme, co dostaneme, doufám, že ano, určitě něco, co je klasický basic, ale i to se vyplatí a jsem za to ráda. Jasný, to nám teda bude dávat jedna, no samozřejmě nic moc, ale samozřejmě si to můžeme teda i levelovat, což aspoň můžeme vlastně využívat ty prachy. Ok, psi, kde je můj pes? Já jsem si ho neekvipla. Už ho mám, jo, krás, plus 4, no tak to je pecka. Jasný, i baťoch se mi teda zvětšil, super. Aspoň teda konečně víme, že teda i baťohy se zvětšujou. Tady jsem viděla tu destičku. Sakra, ne, já jsem chtěla destičku. Chtěla jsem zjistit, jestli vlastně ten pes mi to nějak, jakoby ty destičky, jak to říct, zlepší, zvýhodní, něco takového. Ale očividně se mi to nepovede, protože žádnou nevidím, což je jako škoda. Ale tak co se dá dělat, tohleto teda prodáme. Zároveň se mi zvětší i tohleto a možná se teda někam dostaneme. Tady už by je vlastně level 3. A už to máme teda nakonec, takže já si tam hezky došplhám. Trošku mě teda vadí, že mi sem lezou cizí lidi. To je takový jako nesympatický, že vám lezou vlastně před ksicht a že vlastně se mají přístup. To je jako, myslím si, že další mínus, co tady vidím, ale jako není to úplně jak, co by vám... O, 34, o, tak kousek a budeme mít teda dalšího peta pecka. Tohle krása prodáme, prachy zase máme, takže si zase... Pak třeba toho dalšího peta můžeme vylepšit a zároveň bychom mohli dostat třeba lepšího. Měníme destičku, kolik dostaneme z destičky? Plus 4, tak to je taky fajn, takže tím pádem máme na peta. Teďka už je to mnohem takový, jak to říct, záživnější, možná to i cítíte na mě, že vlastně nemluvím jenom takhle a prostě to. Už je to takový zase nabitý, ježišmarja, to je kráva, vypadá to trochu jak i pandokráva. Já si ji dám. Dáme si ji, určitě ji taky zlepšíme, není o moc lepší, 3-3, 3-3, 2, ok, tak je o trošku horší, level 5, level 4, tak jo, o trošku je lepší, ale damage má teda horší, tak jako to nevadí, máme aspoň krásně 2, takže zase se nám to zvětšilo, tohle se nám dalo na plus 8, předtím to bylo myslím, že plus 4, pokud se nemýlím, takže úplně zase super, že zase jsme o trošku bejš. A destička, ne parchant, vidím tamhle druhou destičku, hold i ty petová jsou rychlejší, očividně si můžete i skrýt, protože tenhle ten týpek je fakt rychlej a pety nevidíte.
Ale mně se celkem líbí, jak se mnou takhle poškakují. To je takový i roztomilý, bych řekla. Ale co mě zaráží, jak tady chodí vlastně tyhle ty petové, tady jako random chodí, tak jakože takový to, jestli mají i nějaký účel, ale asi bych řekla, že asi ne. Tady nic nevidím, opět tady střílí z kanonů. Okej, to jsem zatím nepochopila tu pointu, vlastně tady můžete střílet vlastně i proti němu, asi za to taky něco pravděpodobně teda dostanete, takže jako asi se to vyplatí, teda když už to zjistíte, co to dělá, já teda ne, a zatím asi nemám potřebu to zjišťovat, ale opět na vypadem, pecka, mohli bychom se kouknout možná, kolik stojí i ty ostatní petové, jestli se nevyplatí si na něco počkat. Tohle stojí 425, ok, tak to je celkem dost. 49 tisíc, ok, tak to je mega hodně, 2,5. A 9,5. Asi se na začátek vyplatí hodně kupovat tyhle ty pety a zároveň si je vylepšovat, skrz to, že myslím si, že se pak dost dobře vyrovnají i těm ostatním petům. Sice tenhle ten je asi hodně dobrý, řekla bych, prase. O můj bože, já jsem dostala asi očividně toho nejlepšího. Pecka. Tak se samozřejmě vymazlíkujeme, že si ho vylepšíme. Sice ne o tolik, ale aspoň na ten level 2. Tím pádem máme 250 už místa plus 11, předtím jsme měli plus 8. Na to, že jsme ho vylepšili jenom jednou, tak to jde. Je to mnohem, mnohem lepší, takže lidi začnete vždycky hrát simulátory, nebo asi vás to spíš začne bavit, až když už je to dál. Třeba jako mě teď. Nevadím. Oho, teďka vidíme tady na trati dost hodně tehle těch destiček, takže úplně super. Tím pádem máme na dalšího peta, ani nevím, kolik jich můžeme mít ekviplích, ale zjistíme to, čím víc, tím líp. Vůbec nás to vlastně moc nestojí, tohle to vlastně čím víc petu máte, o, opět máme prase, tak tím víc aspoň toho dostáváte. Dobře, 4, kolik mi to dá? 5 jich můžeme mít, tak to je celkem dobrý. To je celkem dobrý, plus 14. Určitě bych chtěla obě dvě prasátka vylepšit, ale co si budeme, zatím na to nemám prostředky. Takže hezky sem zajdem sem a myslím si, že asi když se sbírám tuhletu várku, tak už na to budu mít. Jdeme to prodat, krása. Teďka se mi teda tady jo, udělali další obláčky, tak tam se určitě vrhneme taky. Aspoň budeme mít víc věcí, zároveň prostě je to fakt fajn, že tady nemáte jakoby jenom vlastně jednu velkou čestku, ale i pak menší, myslím si, že asi když budete čím dál tím vejš, tak jich tam bude třeba i víc těch takhle těch malých čestek, ano, tady už máme vlastně druhý patro v podstatě malých čestek, tak to je dobrý a dostáváte vlastně z toho ty destičky, tak to je mega super, ale nesmíte spadnout. Nesmíte spadnout, teďka jsem zase váje, musím zase skákat nahoru. Ne, že by to zase půl roku trvalo, jo, ale co si budem, až to bude třeba jednou fakt mega vysoký, tak to už skákat asi nebudu chtít. Shit. Je dobrý, že vlastně, i když nestojíte přímo na tom blaku, ale kousek od toho, tak furt jste jakoby nahoře, že to má trošku větší plochu, než vidíte. Což si myslím, že pro nás ty, co neumějí parkour a většinou jsou jelita jako já, tak se to vyplatí. O můj bože, tak teďka máme celkem dost, jo. Ještě kdyby ty prachy šly takhle hezky nahoru, to by se asi vyplatilo. Já si teda vylepším ještě ty prasata. Plus 32, plus level, to je zajímavý, že tohleto stojí už mnohem víc než tohleto. Tím pádem si vylepším tohleto, možná tohleto je asi lepší, no. Od, na to už nemám, smůla. Krása. Teďka si vyzkouším teda, kolik sbírám a možná asi teďka bych si řekla, o, plus 15, to není zas tak o tolik, jako předtím, ale sbírám teda mnohem rychlejš ty písky. Takže to jako na jednu stranu je zase fajn, ale vlastně nikam skoro nedojdete, což možná je zase nevýhoda, jinak přidají se mi i prachy plus 15, nebo ne? O, plus 16, tak tím pádem ty prachy se teďka už vyplatí sbírat, jakože tenhle ten jump boost, teďka už se to vyplatí skrz ty upgradey, když chcete, nebo no, upgradey na ty pety, tak už se to vyplatí, předtím se to nevyplatilo po tom jednom, teď už jo. A je to možná i rychlejší
sbírání prachu, než normálně, než když něco vlastně postavíte a zase to musíte prodat, tak tohle je asi rychlejší, no. Krása. Tady cestou zpět, nebo cestou zpátky, tak tady sebereme písek, zase něco postavíme. A já bych se teda mohla dát update na toho, to jedno prase, který je na jedničku. Aspoň, ano, má 4, 3, jasný. Teďka bychom zase měli sbírat o trošku vejš. Asi o jeden, jak tak předpokládám. Nebo asi ani ne. Nevadí. Nevadí, postavíme zbytek naší věže dokonce a asi bych to ukončila. Myslím, že máme teďka level 5, pokud se nemýlím, teda myslím si, že to je plus 5. Ale co asi teďka mě trošku tady vadí. Předtím jsem si to nějak nevšimla, ale teďka najednou si všimněte, že tady moc písku není. Takže vlastně musíte fakt hodně chodit. Myslela jsem si, že to prostě budete mít nazbíraný fakt za chvilku. Ano, level 5 máme. Dodělám to, seberem to a uvidíme, co dostaneme. Krása, máme to teda asi očividně dostavený, bych řekla. Je to 150 ze 150, ale koukneme se tady, jo, máme to dostavený. Seberem si ty malý čestky, to bude zase porod, než tam doskáču. K jedna, doufám, že nespadnu. Rovná spadnu, když půjdu opět dovnitř. Pak tam vidím, že tam máme ještě tady jednu. A asi jenom dvě tam budou. Tady ano, máme další. Ježišmarja, tady je nějak. Tady už je to trošku dál, už tady máme 4. A tady se to někomu zrovna taky ukázalo. A jdeme dál. Trošku nechápu, proč je to i jakože tady. Teoreticky k němu můžu skočit, ale zase takový jump boost nemám. Kdybych asi měla ten jump boost, tak tam doskočíte a bylo by už si, kdybyste mu to mohli sebrat. Ale myslím si, že to asi nepůjde. A ještě tady máme jednu, takže už tady máme dokonce 3 patra, ok. Trošku mě teďka šimrají vlasy, teďka najednou začalo trošku foukat vítr a začalo mě to maně šimrat po ksichtě. Tak jo, doskáčeme teda zpátky a jdeme teda nahoru modlit se, když nespadnete. Tak opět nahoru, dejte mi chvíli, než já tam teda doskáču. Jsem tu, ty bogo, naštěstí jsem nespadla, díky bohu. Co dostaneme? Dostaneme o 90, máme 451, myslím, že pak další pet stojí 2,5, což je celkem dost, takže na to by se asi muselo hodně šetřit. Ale já bych to tady asi pro zbytek skončila, doufám, že se vám to líbilo. Myslím si, že to je zase takový trošku, jako je to furt simulátor, ale trošku jiný než klasicky, když sbíráte. Tady vlastně i stavíte, takže to je zase jako dobrý, takže asi tak. Když tak, pokud tam ještě něco, na co jsem nepřišla, nebo mi můžete napsat komentáře, k čemu je, když vlastně střílíte na tuhle tu loď, tak co za to dostanete. Jestli se to vyplatí nebo ne, takže asi tak. Doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.